Dávou karetů po 36 minutách jdeme do cíle a máme tady vítěze, dámy a pánové, velká, velká radost a velká gratulace pro Honzu Zatloukala z cyklotýmu Kolárna, který je suverénním vítězem závodu karetů po 36 minutách a 16 vteřinách je vítězem odjel všem svým soupeřům a dojel jsem pro zlato. Tady je to hodně na těsno, na stříbro, na proč, ale vypadá to, že už tady nedojde žádnému útoku. Tady už ta radost není taková spíš ve tváři zklamání Davida Šulce, který dnes bere stříbrnou pozici se ztrátou 28,2 vteřiny. Damek Filipy z Německa, třetí příčka, Tomáš Lapka, Nutrend Specialized, čtvrté místo, Honza Sáska, česká solitora. Jiří Mařice vyvávají na trak 72 závodníků ve startovní polestu po příběhu vyváří. Tohle to už je velkou stranou, má chvíli zase zpětí. Všichni vyvávají přes nejdříve jedno zvánicí kolo, aby se všechny TV tým a potom hned trojka žlutých sošňů za Express TZ Skotní Kolín. Takže na čele tradiční souboj České spořitelny, to znamená souboj Vyperka s Kolínem. První na straně ono samý Rouš, časem 7,58 vteřin. Druhá pozice je pro Alvina Tomáška, který krátí pět vteřin, potom trojčlená skupinka hodně natěžil do sebou Pepa Kulášek, Jakub Šíro a František Honka. Čtvrté pozice to tam sleduje Lukáš Elkner, Matěj Jakub, Benedí Černý a Nikolaj Ivanov, Ruský, Jezek, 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 největší favoritky, které podle UCI rankingu patří úplně nejvíc a patří do té první řady. Maja Voščovská, šestá žena. Je
tak mám jít tak říkal, že jsi ty ty Vamos, Oscar,
ztráty pro druhou závodnici Příle, kterou je Holandská závodnice Anette Ebsena. No a teď budeme samozřejmě vyhlížet také tu třetí pozici a vypadá to, že třetí pozice nám spečetí polský úspěch dnešního dne, protože nájezdu do posledního kola byla na třetí pozici Katarzyna Solu z Pešovičkova. Byla nám dvouze dnešní český pohárek, dokonce prvně byla druhá. Dnes nevíme zrovnaně třetí místo pod Polska. Katarzyna Solu z Pešovičkova, 1:17 a za pár chvíl už by se nastavili na objevit také první česká závodnice, to znamená pro první místě pro Polsko, druhé místě pro Polsko a třetí místě opět pro Polsko. I pokud se tam posledním okruhu zastavila, tak čtvrtá pozice by měla být pro české barvy, vedení v českém pováru Jitka Štarnižová. Jakci se v kapte GTV Racing Team a to vítězství v Brně a v stříbrné příšce Praze Řepích dnes čtvrté místo. Nejlepší z Češek Jitka Štarnicová a Jitka Štarnicová, ale už se to nepovede, to znamená pátá příška na stupní vítězů pro mexickou závodnici Domenico Capuzaro KVTO a druhá nejrychlejší z Češek Karla Štěpánová, aktuálně na šesté příšce, ale i Karla Štěpánová si v celkové řadě. Číslem 2 z České republiky závodník stáje Mitastrek Jan Škarnicl. Startovní číslo 3 z Polska Volkswagen samochody užitkové MTB tým number 3 Marek Konva. Číslo 5 ruská reprezentace number 5 from Russia Timofej Ivanov. Číslo 7 Česká republika N1 BMC tým Jan Pastl. Číslo 8 Česká republika Express CZ Scott tým Kolín Tomáš Paprska. A startovní číslo 88 z Polska JBG 2 Cryospace number 88 from Poland Mariusz Michalek. V tuto chvíli už máme seřazenu také první řadu elitního mužského závodu třetího kola českého poháru horských kol. Závod je vypsán na jedno zaváděcí kolo plus 6 hlavních okruhů, 71 závodníků ve startovní listině.
24-letý Filip Helta, Polák ze stáje SGR Specialized. Jan Vasko, sedmý muž ze stáje Elita PLC. Další Polák, aktuálně 8. třetí kategorii do 23 let. David Zarák 13. Mariusz Michálek 14. Maxim Kulov 15. Jeroný Stála 16. Matěj Vík 17. Sergej Nikolaj. Pojďme, pojď. Pojď, hezky jedeš. Dávej.
Třetí místo, David Filipy! Místo druhé, Ivar CS autor, David Šulc! Ale to bude výborný, když si takhle stupně vítězů, takhle jenom ty lidi, já říkám, ale mě to... A dnešní vítězství mezi kadety, cyklotým Kolárna a Jan Zatloukal. Já nevím, co mám dělat dřív. Já, opovaž se mi tam strží tvoji hlavu.
Vítěz si zve své soupeře na nejvyšší stupínek a my tleskáme třem nejrychlejším karatům dnešního dne. Juniorky, páté místo. Tým St. Petersburg, Diana Mironova. Místo čtvrté, Anastra Sokol-Létěš a Magdalena Myšleňová. Místo třetí, Akademia Petra Sagana a Radka Paulechová. Místo druhé, tým St. Petersburg, Daria Alexejeva. A dnešní nejrychlejší juniorka z týmu Česká spořitelna Specialized Junior MTB, Tereza Sásková. Slovensko-české pódium a my se podíváme, jak to dopadlo mezi juniory. Páté místo, Rusko, tým St. Petersburg a Valerij Sukněv. Čtvrté místo, Express CZ, tým Kolín, Alvin Tomášek. Místo třetí, Jaroslav Kulhavý Cycling Team a Lukáš Elčkner. Místo druhé, Gap System Captech MTB Racing Team, Tomáš Dudek. Dnešní juniorský vítěz z týmu Česká spořitelna Specialized Junior MTB, Samuel Jirouš. Ti nejlepším juniorům dnešního dne. Další kategorie jsou ženy do 23 let. Třetí místo putuje do Ruska Russian National Team a Viktoria Kirsanová. The women under 23 race, third place goes to Russia, Viktoria Kirsanová. Jdeme dál. Druhé místo, Rusko, tým St. Petersburg, Olga Smirnová. A dnešní vítězka kategorie žen do 23 let z týmu Mitastrek, Jana Čečinkarová. Muži do 23 let.
Místo třetí jsem byl plus Sea Energy, Lukáš Kobes. Místo druhé, Polsko, Volkswagen samochody užitkové MTB tým, Jakub Zamrožňák. A dnešní vítěz kategorie mužů do 23 let, opět z Polska, z týmu SGR Specialized, Filip Helta. Co jsme tady dnes měli, samozřejmě elitní ženy a elitní muži, nejdříve elitní ženy. Místo páté, Mexico National Team, Dominika Campuzano, Chávez. Místo čtvrté, Cup System Captech MTB Racing Team, Jitka Škarnicová. Třetí místo, Polsko, Volkswagen samochody užitkové MTB tým, Katarzyna Solus-Miskovič. Místo druhé, Holandsko, Ghost Factory Racing, second place from Netherlands, Anne Terpstra. A nyní dnešní vítězka z Polska, z týmu Cross Racing, first place from Poland, Maja Błaszczowska! Wygląda jak chłop. Sikaj się z taką. No, sakra. Ale baba. Ale baba na a nyní elite muži. Páté místo, Polsko, Volkswagen samochody užitkové MTB tým, Jakub Zamrožňák. Místo čtvrté, SGR Specialized, Filip Helta. Místo třetí, Rusko, Russian National Team, third place, Timofej Ivanov. Místo druhé, Polsko, Volkswagen samochody užitkové MTB tým, Marek. A vítěz dnešního dne z České republiky z týmu Metastrek, Jan Škarnicer. A prezident Českého svazu cyklistiky Petr Marek přichází předat také dres vedoucího závodníka Českého poháru, dres Štrbak. Lídrem Českého poháru je Jan Škarnicer. Dámy a pánové, pět nejlepších mužů. A samozřejmě finanční odměna.
Marek Koudla a vítěz Jan Škarnice. Dámy a pánové, a při pohledu na pětici nejrychlejších elitních mužů dnešního dne se s vámi loučím. Gratuluju všem, ať už jste byli na stůl.